脚脚脚脚脚脚脚脚Jsem František, co znoví hoty a mám pro vás starečky vychlupatý kokoti. Co mi k tomu řeknete? Nic, nenapadá vás ani velkej pis. Já mám takovej velikej nápad, jak vám ty dárečky dát spad do varla. A teď už začneme s rozdáváním, nebo začnu machrovat s ochlupením. Omlouvám se za Františka z Roznoví hoty, který nemá pomalu ani na kaloty. Mé jméno je pan kuchař Tomáš, umím samozřejmě dělat super guláš.